Zdravím a vítám vás u dnešního vysílání. Máme tu vysílání na katalog Oriflame číslo 2. Tentokrát jdu trošku se zpožděním, ale doufám, že mi to prominete. Mé jméno je Lída Drahoňovská pro ty, co jsou s náma noví, aby věděli, kdo jsem. A co je důležitý, vědět, že už máme pomalu týden katalogu za sebou, což bude zítra 27. První nám bude končit první týden katalogu. Musím říct, že katalog je takový už naladěný na Valentína a my se dneska spolu podíváme, co nás čeká a nemine. Než se pustíme do akcí katalogu, tak já bych vám ráda jenom zmínila pár věcí. A jednou z těch věcí je, že vám všem, kteří jste objednali v katalogu 1, který nám před týdnem skončil, tak bych vám ráda touto cestou poděkovala za vaše objednávky. Dneska vyhodnocovat nebudu, protože my víme, že leden je takovej slabší, ale určitě, co stojí za zmínku, je to, že jste úžasní a skvělí, protože v době, kdy na Vánoce dostaneme spoustu dárků, i kosmetických dárků, a vy jste si objednali a někteří z vás jste dali i na moji radu, že pokud máte spoustu kosmetických produktů, doporučuji naše produkty pro zdraví a třeba i vyzkoušet náš kolagen, který byl ještě v jedničce za zaváděcí cenu 999 korun. Ten, kdo poslechl, dneska si tyto produkty užívá a je s náma napojen zas na další katalog. Pokud jste neobjednali, určitě se nic neděje, katalog vám pravděpodobně přijde domů do schránky, ale bacha na to, katalogy chodí většinou v posledním týdnu a pak už nebývá tolik času na to si je ukázat. Proto se nebojte svým kamarádům, známým, kolegyním v práci poslat onlineový katalog. Trochu hůř se prohlíží, nejsou tam navoněné stránky, to je taková možná nevýhoda, ale hlavně je to zase rychlost, kterou můžete odeslat více lidem, než když byste s tím katalogem někde běhali. A jak víme, dneska ta doba je o tom, že běhat se moc nikde nikomu nechce s katalogem nějaký doprošování, ale berme to jednoduchou, přirozenou cestou, aby jsme věděli, jak to je. Takže ještě jednou děkuju vám všem, co jste byli aktivní v katalogu 1. Pevně věřím, že si vyberete i z katalogu číslo 2 a že využijete všech akcí, které firma pro nás má. Když mluvím o akcích, tak nevím, jestli v této prezentaci je nebo není akce, která je právě na první týden, což bude končit zítra, ta akce 27. A je akce, že pokud objednáte za 900 korun, tak vlastně máte možnost ze 4 produktů, které jsou v nabídce, je získat se 70% slevou. A jaké produkty tam najdeme? Jsou tam sprchový gel citrusový Essence, to jsou takový ty, jak jsou k tomu i ty náhradní náplně v sáčkách. Pak tam máme diamantový krém, který je pro omlazení pleti, a je vhodný tak nějak, já říkám, že to uvidíte na pokožce, třeba když začnete kolem toho 30. 35. roku ho používat, tak to uvidíte na svý pokožce. A tento krém je na den i na noc, nemá UV faktor, takže je potřeba se pak ještě něčím chránit, třeba s Novage UV faktorem krémem 50. Ale ten diamantový krém tam je. Já osobně, když jsem ho měla možnost ve svých nějakých 35-40 letech vyzkoušet, tak musím říct, že jsem z něho byla nadšená, protože jsem to na ty pleti viděla, jak ta pleť se rozářila, jak byla jasná. Takže já ho mám ráda, já když je, tak já si ho objednávám, protože já jsem milovník Novage, ale občas si tam hodím mezi to právě tyhle ty různé krémy, abych tu pleť trošku zase pozbudila jinak. No a pak tam máme make-up a máme tam vůni Eclat, je to ta žlutá Eclatka, ne ta růžová, která získala ocenění. Takže tohle je týdenní nabídka, 70% sleva při nákupu za 900 korun, tak těch 70% můžete využít na tyto 4 produkty. Já věřím, že se vám tahle nabídka líbí a pokud ne, tak doufám, že se nám v druhém týdnu katalogu objeví nějaká takhle skvělá nabídka, jako je tahle, anebo ještě třeba lepší. No a my se teďkon pustíme do prezentace a ještě jedna věc, protože video s tou prezentací možná bude trošku dlouhý, takže si ho přeskakujte, sestřihujte si ho tak, jak vám to potřebuje, jak vy potřebujete, co vás zajímá. A určitě ještě jedno velké pozvání na pondělí 2.2., kde máme meeting v Turnově. My tomu říkáme meeting, ale je to vlastně setkání s novinkama, kde se podíváme na produkty, zjistíte i to,
Já koukám, že jsem hodně tmavá do obličeje, tak trošku rozsvítím. Kde máme tohle setkání, kde vlastně jsou novinky, kde potkáte spoustu stejně naladěných lidí, jako jste vy, kteří mají rádi Oriflame, no a dozvíte se spoustu dalších novinek. A pokud nemáte čas přijet, tak určitě si poslechněte tohleto vysílání, který teď pro vás mám, protože stejné informace právě dostanete i na tom živým setkání, akorát, že my tady nemáme možnost společně sedět dohromady, komunikovat a mít tu kávu, ale tu kávu si můžete k tomuhle vysílání přichystat, můžete si ji dát nebo čajík pro zahřátí, nebo možná teď vaříte nějakou večeři, snídani, cokoliv dalšího. Určitě věřím, že tady najdete i zajímavé informace pro vás. No a my už se jdeme pustit do prezentace. Já se trošku přesunu níž. Pokud se mi to povede, tak se i zmenším, protože já v tuhle chvíli nejsem tak důležitá, ale důležitý je to, abyste viděli prezentaci a to, co nás čeká a nemine. Možná bych měla zmínit, určitě zmínka tam bude, že máme i teď v sobotu 31. tajnou akci od firmy, bude v Praze. No a co je důležitý, abyste věděli, že to setkání je od 11 hodin do 16 a pokud byste chtěli se ještě na něj přihlásit, tak teď pořádně poslouchejte a já vám řeknu kód. Je to kód 155 367. Tohle setkání stojí nějakých 200, teď nevím z hlavy, 299 korun. A s tím, že tohle setkání je určený pro nováčky, je určený pro stávající lidi, pro všechny, kteří nemají možnost se dostat na různé akce, konference Oriflame, tak určitě využijte tyhle nabídky, kam se můžete jít podívat. Pokud by vás zajímalo víc, určitě mě můžete kontaktovat a já vám i pozvánku dám ještě dolů do e-mailu, do přílohy, abyste viděli takovýto pozvání a pokud by vás zajímalo něco víc, jako je adresa a další, určitě mi dejte vědět. No a my už jdeme na tu naši slíbenou prezentaci, takže se podíváme, co nás čeká a co nás nemine v katalogu číslo 2. Tak, tady na úvod máme takový ty hlavní novinky, to, co je stěžejní, to, co nás vlastně čeká a co si myslí vedení firmy, nebo řeknu manažer firmy Maruška Mandelíková, co je takový stěžejní z produktu. Tak určitě je to novinka Wonderlash. Řasenku Wonderlash znáte, o ní ještě budeme mluvit dál. Je to pouze přebalený, má to novej, takový, já bych řekla, za wow, design ty řasenky, jinak ten efekt krátkej, dlouhý štěteček zůstává, je to jedna z našich nejprodávanějších řasenek. Pak tady máme novou vůni, je to taky novinka, toaletní voda z řady, nevím, jestli to řeknu správně, On Sweet, nevím, jestli to čtu správně, nejsem angličtinář, takže tímto se angličtinářům omlouvám a vlastně je to s vůní marshmallowu, ale není tam vlastně ta sladkost, je tam ze začátku ta sladkost toho marshmallowu, ale není tam jenom ten marshmallow, ale krásně se rozvíjí do akordu pistácie, což jsou vlastně oříšky, které tomu dodají takovej jako příjemný, nasládlej efekt. Takže je to hodně určená vůně pro mladý, ale pokud jste žena nebo muž, který má rád sladký vůně, nebo víte, že vaše žena má ráda sladký vůně, určitě ji s tím uděláte radost. No a pak tady vedle máme jako skvělý dárek a skvělou akci, je to niacinamidové sérum 10%, který vlastně tu vaši pleť srovná, pomáhá vráskám, hydratuje, vyhlazuje, fakt je to skvělý produkt, mám ho vyzkoušený, určitě do něho běžte. No a pro vás, pokud máte rádi novinky, tak tady máme taštičku, je to taková jakoby taštička, která je trošku, já ji říkám, nafouklá, taková, jakoby, že to není z tvrdýho materiálu a u ní můžete mít pak přívěšek si přikoupit a do toho přívěšku si třeba dát lesk narty. No a máme tady v akci na zadní straně medovou řadu, která patří k našim velkým favoritům. Hodně lidí objednávají, mají rádi, krásně hydratuje vaši pokožku, vyživuje vaši pokožku a je to řada mléko a med, když to takhle řeknu. Takže určitě ještě o tom tady budeme mluvit, takže se posouváme na další slide. A tady už máme zmíněnou řasenku Wonderlash. Jak už jsem zmínila, je to naše z nejprodávanějších řasenek. Co je důležité, že teď v katalogu na ní máme akci, že pokud ji nakoupíte
pokud si ji koupíte, tak získáte 20% slevu na vybrané produkty. Ty produkty by se vám měly objevit podle mýho druhým kroku nabídky, objednávky. Jo, v druhém kroku je najděte, jestli máte hnedka na začátku srdíčka, scrollujte dolů a tam pak jsou další nabídky, jako jsou katalogy, novinky, jako jsou tyhle ty různé akce. Takže se nebojte těma stránkama Oriflame rolovat. No a co bych k ní řekla? Řekla bych k ní to, že vlastně pokud jste se s ní nikdy nemalovali, tak bacha na to se mi tenkrát stalo, ale to už je před x lety, jsem ji chtěla vyzkoušet a tou dlouhou stranou jsem se rejpla do voka. Takže nejdřív používá se krátká strana, kde vlastně si uděláte takovýto, že si ty řasy nalíčíte, ten objem a tou dlouhou stranou ty řasy zvednete, prodloužíte, je fakt skvělá, ty řasy neslepuje, určitě doporučuji. No a máme k tomu ještě pomůcku, nevím, jestli tady je vidět moje myš, která tu běhá a je to vlastně pomůcka na malování řas. Přiznám se, že nevím úplně, jak to funguje, ale jakmile někde objevím nějaký video, třeba i ze Slovenska, tak vám ho určitě ráda přidám do facebookové skupiny, do naší whatsappové skupiny. Pokud nejste ani v jedné skupině, určitě se přidejte, napište mi, já vás tam ráda přidám, protože získáte jako jedny z prvních informace. Hnedka ráno se snažím dávat katalog, pokud to zvládám a stíhám, protože teď ten čas mám trochu náročnější, ale určitě se snažím být tady pro vás a pomoct vám. Takže jenom tohleto k ty řasence, u řasenky, teď tady nevidím cenu, protože tu jsem já, takže u řasenky máme zaváděcí cenu 149,90, pomůcka na řasy vychází na 74,90. No a nezapomeňte, že teda k řasence máme 20% slevu na vybrané produkty. Posuneme se dál z novinek, nebo co tady máme za akce. Máme tady vlastně extra slevu až 20% na vybrané produkty. Takže to jsou ty produkty, které dostanete k řasence, takže se na ně podíváme. A je to diamantový noční krém, takže když si teď v nabídce ještě v tomhle týdnu koupíte denní a noční krém, tak ho můžete používat na den a na noc si použít ten noční diamantový a je tady vidíte speciální cenu k němu, nebo vůni Love Potion, která má vůni čokolády a trošku takový jako sherry, pak tady máme právě to niacinamidové sérum, máme tady vůni Eclat a pak tady máme jsou to oční stíny, takže si myslím, že takový docela skvělý nástroj k řasence. No a pak tady máme sérum na vlasy, takže ho určitě můžete vyzkoušet. Myslím, jestli není třeba pro blond vlasy zrovna tento produkt. Takže určitě můžete vyzkoušet, abych vás nebala. Je to noční sérum na vlasy, takže ho určitě můžete vyzkoušet a uvidíte, že budete spokojení. Takže vybíráte jedna řasenka, jeden produkt, 2 řasenky, máte nárok na 2 produkty. Zde už máme zmíněnou vlastně novou naši vůni, jak už jsem říkala, hlavní to gro, tam jsou marshmallowny, nevím, jestli je máte rádi, oni jsou dost sladký, ale děti je rádi mají, takže si myslím, že třeba nějaký mladý slečně by se to mohlo líbit, ale je tam i akord malin, což tam je to ovoce takový sladký, no a ten konec jsou ty pistácie, kde ta vůně krásně voní. Najdete tam takovou i příchuť malinko vanilky, jo, je to taková hřejivá vůně, je to prostě sladká vůně, takže teďko na Valentína určitě s tím uděláte někomu radost. No a ve stejné vůni nebo podobné vůni tady máme kolekci, kde máme mýdlo a krém na ruce, který krásně voní a zase je to lazení na toho Valentína, takže ta vůně je taková lehce nasládlá. No a tadyhle už máme zmíněnou taštičku kosmetickou, která je za 259,90 při nákupu z katalogu číslo 2. Nepočítá se do toho tato taštička, takže pokud uděláte normálně nákup plus tu taštičku, získáte ji za 259 korun. Myslím si, že je taková fajnová, jak jsem už zmínila, je taková nafouklá trošičku a právě si tam můžete přidat přívěšek, jak je vedle na obrázku, abyste tam mohli mít vlastně třeba lesk na rty nebo něco dalšího. No a tadyhle máme takovou extra kolekci novinek, je tady taštička, jsou tady přívěšky, máme tady krásný stíny, myslím si, že ještě v prezentaci se na ně podíváme, pak tady je právě přívěšek na
třeba ten lesk na rty, který můžete mít stále při sobě. A pak tady máme, nevím, jestli to úplně je vidět, a je to v těch místech, kde mi jezdí teďkon myš, tak tam máme vlastně, jsou to takový do trůhelníčku dělaný takový jako polštářky, tamponky a ty jsou skvělý, právě když třeba zapracováváte pudr do obličeje, tak jako je houbička na make-up, tak tohle je na zapracování pudru, a nebo to můžete i lehce využít, když třeba někomu malujete řasy nebo sobě, abyste si neobtiskli ten pudr na svou ruku, tak si ho můžete, tenhle polštářek tam přiložit. No a co bych měla zmínit, je gumička na vlasy. Gumice na vlasy je takový jakoby zip a tam si můžete zase třeba uložit třeba ten lesk, ale co si tam můžete uložit, což je skvělý, když třeba jdete někde do sauny, jdete někde se třeba koupat a nevíte kam s klíčkem od šatny, tak si ho můžete do tyhle gumičky, pokud máte dlouhý vlasy, tak si ho můžete uzavřít. Což si myslím, že je docela fajn. No a pak další z kolekce šperků. Tady máme vlastně krásný naušnice, hodinky a zase přívěšek a naušnice, takže si myslím, pokud máte rádi, já tomu říkám bižutérii, tak určitě vyzkoušejte, protože i na chvilku, když si je vemete, tak vám tyhle šperky můžou udělat radost. Zde máme právě už zmíněný stíny. Mně osobně se tyhle stíny líbí. Myslím si, že jsou vhodný pro všechny typy, ať už jste teplý, studený typ, že si tam tu svoji barvu najdete. Najdete si tam i ty lesklejší odstíny. Myslím si, že se s ní krásně pracuje, takže my těch stínů moc teď v Oriflameu nemáme, takže určitě tahle paletka se vyplatí mít ve svým portfoliu dekorativní kosmetiky. Tak, ale co určitě musíte mít, v katalogu číslo 3 budeme mít novou, já se tadyhle šoupnu na druhou stranu, protože tady trošku překážím. V katalogu číslo 3 budeme mít novou vůni Infinitu. Hodně se na ní Oriflame bude právě v tom katalogu 3 zaměřovat. A pokud vy chcete být už v předstihu a udělat svým zákaznicím radost, tak doporučuji pořídit si vzorečky. Vzorečky můžete mít klasické, kde vyndáte jenom ten vršek a namažete na místa, kde vám pulzuje tep, většinou se to dává tadyhle na to předloktí, nikdy neroztírejte, namažte, chvilku nechte působit a pak přivoňte. Tento vzorek vás stojí 7 korun. Ale pokud chcete trošku mít vzorek, já řeknu lepší, dokonalejší, mít produkt, který třeba budete mít v kabelce, tak doporučuji koupit vzorek, který je vlastně s rozprašovačem, což je tohleto černý, kde vlastně tu vůni stříknete, což vlastně se zase jinak rozkládá, jinak to funguje, jinak to voní, takže určitě vyzkoušejte. A tady je poznámka, že při koupi jakékoliv dekorativní kosmetiky Giordani Gold, což je naše nejluxusnější kosmetika, ze strany 63 a 67, získáte vzorek nové vůně Infinita, což bude s tím rozprašovačem úplně zdarma. Takže určitě koukněte do katalogu, co by se vám tam z řady Giordani mohlo líbit a budete mít vzorek zdarma. Věřte tomu, že investice do vzorku se vždycky vyplatí. Vašim zákazníkům to udělá radost za to, že si u vás objednali, dáte jim vzoreček a oni si příště, pokud jim tahle vůně bude vonět, sama nevím ještě, jak bude vonět, tak jim uděláte určitě velkou radost a oni si třeba objednají. Takže aktuální top nabídka z katalogu, takže tady máme vůni Divine, modrá je to ta naše klasika, hodně oblíbená vůně, takže určitě se nemusíte bát jim nabídnout. Pak tady máme medový krém, je to vlastně 250 ml nabídka. Mně se třeba líbí ten efekt tím, že je medový, že je ve tvaru pláství, takže je úplně skvělý. Máme tady skvělou novinku, nebo novinku, starou novinku, ale je to novinka z vánočního období a jsou to naše 3 zázračné kelímky, které už budou za chvilku, ta krabička bude stažená dolů. Máme tu řasenku Wonderlash a pak tady máme ještě nabídku a je to Giordani Gold Essence v dárkovém balení a k tomu je antiperspirant, který je ke klasický vůni Giordani. Tak, jdeme teď na dopravu zdarma. Dopravu zdarma máme s produktama online. Samozřejmě ty produkty, pokud budou vyprodaný nějaký produkt, už nová nabídka nebude.
Nechce se vám platit poštovny, ať už za doručení domů, který je asi 145 korun, pokud jdete přes balíkovnu, pokud jdete přes DPD, je to 125 korun. Ale máme tady možnost využít dopravy přes zásilkovnu, balíkovnu, nebo do boxů, anebo do různých, jako jsou Sasky a tak dále, tam se taky třeba vydávají, nebo do různých obchodů výdejních míst. No a pokud se vám, a tam je to doručení, myslím 69 korun, kolem 70 korun, pokud se vám ani těch 70 korun nechce vyhazovat, určitě doporučuji online nabídku produktů, který máte třeba rádi, anebo víte, že si je nějaká vaše zákaznice bere. Takže si ho přidáte ke své objednávce ve třetím kroku, kde si zvolíte místo dodání, tam je takový červený nápis, dole tam na to kliknete a tam si vyberete nabídku. Je to, myslím si, hezká nabídka, je tu spousta skvělých produktů a třeba mým oblíbeným produktem je regenerační pozbuzující pleťová mlha z řady Velozofy. Tahle mlha můžete ji mít na nenalíčený obličej, nalíčený, když cítíte, že už jste třeba unavený, tak si ji trošku na sebe stříknete a to tělo vlastně dostane, nebo ta pleť dostane relaxaci. Ano, já jsem řekla tělo, protože můžete i třeba na dekolt a ono vám to udělá tak jakoby dobře. Určitě hodně oblíbený je i sérum z řady Optimals, takže doporučuju. No a pak jsou tady ženy, které si třeba malujou obočí, takže se jim bude líbit třeba pero na obočí, který dělá takový ty čárky, takže určitě máte třeba i z tohohle svůj oblíbený k porodu. Klidně mi to i můžete napsat, jaký produkt je pro vás oblíbený. Dopravou zdarma můžete získat přes Sady Novage, což si myslím, že je skvělá nabídka, a můžete získat taky přes sadu z řady Velozofy, Sady pro zdraví. Většinou tam je Super Shake, což je tenhle ten produkt. Máme vanilku i čokoládu. Já asi ukazuju v tuhle chvíli polívku, takže tady. A s tím, že vlastně k tomu pak máme ještě přidaný, a teď abych vám nelhala, si astaxantin, ale jsou k tomu vitamíny, které vlastně můžete k tomu doplňovat. No a pak tady máme něco z Novage, takže z Novage tady máme z naší řady Proceuticals, tady máme právě už zmíněný niacinamidové sérum, 10%, které obsahuje i antioxidant EGCG a komplex Tri-Comfort. Tento produkt, jak už jsem vám zmínila na začátku, vyhlazuje pleť. Je to takový multifunkční sérum, kde vlastně ono vám ji i vyrovnává, zmenšuje pory, dodává hydratace, samozřejmě působí na vrásky. Za krásnou cenu 439 korun. Pak tady máme retinolové sérum. Toto retinolové sérum já doporučuji používat na noc a dát si ho jednou za čas, ne každý den. Jsou na něm provedené i klinické testy, což znamená, že to jsou největší testy, který může kosmetický výrobek mít. No a pak tady máme možnost kolagenu. Když podpoříte vlastně kolagenem svoje tělo, tak vlastně ono to je znát na pleti, na nechtech, na vlasech, a vlastně zároveň to podporujete kosmetikou. Jak jsem zmínila vedle ten retinol, proč ho používat na noc? Protože vy byste s ním neměli přijít na denní světlo, aby nedošlo k poškození pokožky, takže je pak důležitý ráno tu pleť smít. No a kolagen, mě osobně kolagen chutná, měla jsem i video pro natočený úplně první ochutnávku. Trošku já bojuju s umělými sladidly, tam je takový, já nevím, jestli je to umělý sladidlo, ale taková trošku malinko pachuť tam je, ale já jsem si našla řešení, já si ho nedávám do nějakých těch 150 ml vody, ale já si ho dávám do půl litru, takže já to mám naředěný a ta sladkost mi tam nevadí. Já všeobecně sladký nápoje nepiju, takže občas si dám kofolu, ale jinak nepiju sladký nápoje, nesladím čaje a další věci, takže vlastně jsem to řešila u tohle kolagenu, takže si to naředím a do toho těla kolagen dostanu přirozenou cestou. Je to v sáčkách, těch sáčků tam je myslím 10, takže toho můžete využít naplno, vzít si to sebou třeba i do práce. Ideální je kolagen pít hnedka ráno, kdy naše tělo potřebuje nejvíc hydratace, protože přes noc celých 8 hodin, pokud spíme správně, 8 hodin nespí, tak nepije naše tělo, naopak ledviny pracují, vylučují ty nesprávné věci z těla ven, takže je dobrý
po ránu pořádně to tělo propáchnout a tam to třeba doplnit tím kolagenem. Stále nám zůstává 40% sleva na sady Novage. Já musím říct, já používám zlatou sadu, jsem s ní moc spokojená. Začínala jsem s touhle liftingou, protože když přišly sady Novage, tak mě už bylo přes 40, takže jsem začala používat tyhle sady a musím říct, že jsem s nima maximálně spokojená. Zhruba po nějakým týdnu, 14 dnech, spíš po těch 14 dnech vidíte, že tam ty změny nastávají a pokud nejste zvyklí se o svoji pleť starat, tak na ty pleti to uvidíte hned. A proč sadu? Protože tam máte vlastně ucelenou péči. Je tam čištění, máme tam oční krém, máme tam sérum, denní krém a noční. A je skvělý, že si můžete dle svého typu pleti určit, jestli ty krémy chcete hutný, anebo aby nebyly hutný. A na den si můžete i určit, jestli chcete, aby byl s UV faktorem nebo bez UV faktoru, což si myslím, že je skvělý. No a jak už jsem zmínila, liftingová řada je na to, aby se vám pleť vypnula, aby byla taková pružnější. Zelená je na vrásky, první vrásky, takže už klidně po ty 30, v 35 s ní můžete začít. Pak tady máme modrou řadu, ta je určená pro aknózní pleť, takže pokud máte někoho ve svém okolí, kdo je mladý a komu chcete, aby se uměl o sebe starat o svoji pleť, tak určitě doporučuji tuhle modrou. No a pak bílá, ta je určená na pleť, která trpí na pigmentaci, nerovnost pleti. Pokud s ní začnete teď, budete připravený na léto, abyste měli tu pleť pěkně připravenou, aby ji nevadily různý právě ty nápory sluníčka, které budou. No a pak tady máme zlatou řadu, která je určená spíš pro ženy 50+, ale samozřejmě pokud vám je třeba 45 a cítíte, že máte suchou pleť, že potřebujete něco víc, určitě doporučuji. Můžu i u tyhle zlaté řady říct, že s ní nemá ani problém člověk, který má citlivou pleť. Pak bychom měli mít, a to tady není, ještě na sadu Novage, která je pro citlivou pleť, ta je růžová. Ta je skvělá v tom, já tam mám moc ráda pěnu na čištění, kde vlastně zaklepete, nanesete si tu pěnu a krásně na mokrým obličeji si ten obličej odlíčíte. Je to velice příjemný produkt, určitě ho doporučuji. Z řady Velosofy, co nás tu čeká, nemine, to je vlastně to, co jsem vám říkala, že už jste v katalogu 1 si měli posichrovat Velosofy produkty. Pokud máte hodně kosmetických produktů a vlastně naše zdraví, naše tělo by mělo být to první, čím začínáme a podporovat to právě těma kosmetickýma produktama. No a pokud se vám stále nedaří pracovat na své redukci váhy, že jste třeba na Vánoce, jste si dali nějaký cukroví, nějakou vánočku a sem tam salát a řízek a třeba vám vyběhlo 1-2 kg navíc a nedaří se vám to dostat dolů. Určitě doporučuju Metabost, nevím, jestli to říkám úplně správně, který je na tohle skvělý. Omezuje vaše chutě na jídlo sladký, nevymetáte, jak já tomu říkám, ve špajsce, v ledničce, večer, nejsou tam takový ty chutě. Já patřím třeba k těm lidem, že když sním něco slaného, musím to zajist něčím sladkým a končím třeba pak právě večer. Takže pokud to máte podobně, tak určitě doporučuji. Jinak tady vidíte, z čeho všeho se skládá, že v tom najdete měď, zinek, vlastně je tam složka TCI1, no a máme tam vlastně, je to Oriflamem vyvinuto, takže vlastně to obsahuje GLP-1. GLP-1 je to vlastně Oriflame, tohle nemá patentovaný, ale je to vlastně tajná ingredience, kterou má. A kdyby ji dal patentovat, tak vlastně ono se pak prozradí, co v tom je. A to Oriflame v tuhle chvíli nechce nikde zveřejňovat, co v tom je. Jinak vlastně složka GLP je vlastně složka, která v různých konkurenčních produktách, hlavně v oblasti Ameriky, je dělaná tak, že vlastně ženy potom hubnou. Vlastně to ovlivňuje naše hormony, takový to tvoření, ty pneumatiky kolem bříška, kolem pasu a to vám vlastně tohle ovlivňuje a vlastně, když budete dodržovat správný režim stravy,
Potlačí vám ty chutě na různé sladkosti nebo slané věci, jako jsou bramburky, oříšky, tak vlastně vy půjdete s váhou dolů. Nepůjde to rychle, že byste za týden schodili 2-3 kila, ale půjde to pomalinko a postupně, bude to třeba kilo za měsíc, ale je to vlastně taková ta přirozená cesta, kdy vlastně se tímhletím dostaneme k tomu, že to tělo jakoby utvrdíme v tom, že neděláme pro něj nic nebezpečného. No a určitě by v našem portfoliu neměl chybět vitamin D3. Vitamin D3. V létě máme docela do sluníčka, my máme štěstí, že pokud sluníčko svítí, takže jsme v místech, kde to sluníčko je, kde to sluníčko nám vyhovuje, ale přes tu zimu ten vitamin D nemáme, je to sluníčka málo. Vy víte, že třeba listopad byl hodně furt o mlhách, o šmůrech. Teď jsme měli štěstí, že jsme měli během ledna 2krát sluníčko, asi po dobu 1 týdne, takže to bylo skvělé a bylo fajn nazbírat to Dčko. Ale proto jako prevence se doporučuje ho užívat přes zimu a v létě třeba v období takových těch pochmurných. Jsou lidé, kteří, aby ochránili svoji imunitu, svůj imunitní systém, berou vitamin D pořád. A možná bych doporučila, pokud jste žena nebo muž zralejšího věku, což je 40+, nevyskytujete se moc venku, nejste moc na sluníčku, jste v práci od rána do večera, a pak přicházíte domů a ještě jedete autem, určitě doporučuji i přes léto vitamin D3 do sebe dostat. Teď ho máme za pěknou zaváděcí cenu 300, nebo zaváděcí, už není úplně zaváděcí, ale za pěknou cenu 309 korun. Je tam 90 tablet, bere se jednou denně a doporučuje se to s jídlem, takže třeba si dáte k snídani jogurt a můžete si vitamin D dát. No a tady se musíme trošku pochlubit, že Oriflame vyhrál cenu vizážistů, Česká asociace vizážistů. Oriflame dal 2 produkty, ten první si úplně nepamatuju, možná to tu i v textu, já ten nebudu teď číst. Dal 2 produkty do soutěže a právě náš Wound, z řady Wound produkt, který je pro rozjasnění pleti, buď si ho dáte jenom samotný, nebo já dělám to, že si ho přidávám do make-upu a ona ta pleť je pak taková rozářena. Fakt je skvělé, je to úžasný produkt, takže určitě doporučuji a nebojte se tímhle produktem chlubit, tak jako já se chlubím třeba vůní Eklat, která je ta růžová Eklat Weekend, že taky byla takhle ohodnocená jako vůně roku, zase v soutěži pro mladý, takže určitě doporučte tento produkt, že to bylo i doporučeno Českou asociací vizážistů. Tady máme ještě certifikát, takže kdybyste si ho chtěli ofotit, podívat se, určitě můžete. No a nástroje k aktivaci a reaktivaci, tak to znamená, že pokud máte svůj tým lidí a potřebujete ten tým lidí něčím oslovit, pozbudit je, tak tady máme pro ně nějakou nabídku a pokud ten tým nemáte, ale vy sami jste vlastně účastník toho, že jste delší dobu neobjednali, tak teď poslouchejte a třeba některá z nabídek se vám bude líbit. Máme tady valentinskou nabídku na katalog 2. Nakup alespoň za 900 korun. Bacha na to, teď hodně často, vždycky bylo 799 nebo 750, teď hodně už bude těch 900, takže pokud nakoupíte za 900 korun, získáváte tajný dárek. Ten tajný dárek, přiznám se, že jsem si myslela, že bude v prvním kroku objednávky, ale pak nám zase bylo řečeno, že se ty nabídky budou měnit a že si vždycky budete moct vybrat. Takže úplně přesně nevím, ale já pevně věřím, že to je tak, a dělala jsem objednávku a myslím si, že to bude tak, jak mám tu první domněnku, že tam budete mít v té své objednávce na první stránce dole pod katalogem takový jako balíček s mašličkou a tam bude dárek v hodnotě 20 korun. A doufám, že ten dárek bude hodnotný. Vím, že tady třeba někdo už takhle v tomhle rámci získal třeba baťoch a takovéhle věci. Tak. Aktivujte s nabídkou na reaktivaci. Takže pozor, pokud tu je někdo, kdo neobjednal už ani v době Vánoc a teď si řekl, já bych si zas po dlouhý době mohl něco objednat, něco mi doma chybí, něco mi došlo, až jste s náma 4 katalogy neaktivní nebo 3 katalogy neaktivní, nebo jste nováček, který ještě neobjednal
A tak máte možnost využít těchto akcí a je to vlastně, že když objednáte za 199 korun, tak si můžete z těchto 3 produktů vybrat jeden produkt. Koukám, jestli jsou 3, jestli tady není ještě nějaký menší schovaný, tak z těchto 3 produktů si vybrat. Je tu vůně, parfém, nebo je to toaletní voda Lucia, která je za 219,90, pro brand partnera je za 169 korun. Pro zákazníka máme tady Royal Velvet v hodnotě 159,90 korun, pro brand partnera za 123 korun. No a pak tady máme tělový krém z dýní, který je moc oblíbený. Tak ten tady je to na tělo a na ruce, ten je za 84,90 pro zákazníka a pro brand partnera je za 65 korun. Je to na vás, co máte rádi. Třeba zrovna tyto 3 produkty jsou, které jste doma měli, líbily se vám a už je nemáte. Určitě krém pleťovej Royal Velvet, ten tady je noční, doporučuju ženám zás 35+, plus, ženy, které mají problém s citlivou pletí, budete na něj velice příjemně reagovat. No a pokud chcete něco na tělo, protože máte suší pleť, teď přes zimu určitě doporučuji krém si tam dát na tělo z dýní. Takže to je pro vás, co jste už delší dobu neobjednali, který jste si neobjednali a nevybrali ani na Vánoce, takže teď toho můžete využít. No a pokud máte teď v tomhle období narozeniny, tak tady máme produkty zase v akci, který si můžete dát do svého košíku, protože máte narozeniny. Tuhle nabídku najdete v druhém kroku objednávkového košíku neboli formuláře. Co je důležité, abyste věděli, že vlastně to platí v den narozenin, takže pokud dneska 26.1. máte narozeniny, tak si můžete z této nabídky vybrat plus dalších 28 dní. Takže to je skvělý, že pokud nevyberete teď, můžete si vybrat třeba z katalogu 3 nějakou objednávku a k tomu tuhle narozeninovou nabídku. No, já mám jasně vybráno, že pokud bych v tomhle období byla, že mám narozeniny, což nemám, jinak mimochodem, pokud někdo máte narozeniny, tak vám k ním určitě gratuluju a přeju vám hodně zdraví, štěstí a můžete si vybrat cokoliv. Pro mě je velký favorit vlastně z řady Novage, krém s SPF 50, který vaší pleť ochrání v době, kdy pojedete na dovolenou, kdy jedete lyžovat na hory. Je to skvělý produkt. Můžete si tady vybrat medový tělový krém. No a je tu určitě naše stálice, zázračný kelímek, který nesmí chybět v žádný rodině, kde bychom ho všichni měli mít. Tak, my se podíváme, protože tu máme i v týmu nováčky, který s náma jsou a třeba neobjednali, tak jenom aby věděli, že teď se jich může týkat akce, kde získáte na svoji první objednávku, je to akce pouze na katalog 2, pokud se to prodlouží do 3, tak vám určitě dám vědět, ale získáte 25% uvítací slevu pro nováčka, což je víc než brand partner. My jako brand partneři máme 23%, takže pokud vy jste nováčkem, ještě jste neobjednali, můžete tohle využít teďkon. Pokud víte o někom ze svého okolí, že by chtěl si sám objednávat a být zákazníkem, protože být zákazníkem Oriflame je fajn, získáte spoustu výhod, ale právě v tomhle katalogu získáváte 25% slevu místo 15%, takže máte o 10% víc. Máte tu uvítací slevu na svoji první objednávku. Zároveň z ty vaší objednávky vám půjde 15% do cashbacku, to znamená, že tam budete mít 15% z ty vaší objednávky uloženo na příští objednávku, která platí po dobu 3 katalogových období, plus to období, kdy jste se přidali. Máte při objednávce za 750 korun dopravu zdarma. No a pokud někoho pozvete, aby právě využil ty 25% slevy, tak vlastně získáváte ještě 10% slevu z objednávky a zase vám to jde do toho cashbacku. Takže toho využijte, protože být nováčkem se určitě vyplatí u firmy Oriflame a pokud jste doteď neobjednali, protože vám 15% bylo málo, tak 25% je super. Tak, programy a odměny. Podíváme se, co nás bude ještě čekat. Možná se to bude převážně týkat brand partnerů, ale já věřím, že i zákazník vydrží s námi. Máme tu věrnostní program Srdíčka.
To víte, že tento program chvíli trvalo, než jsme tak nějak si uvědomili, co z něho všeho můžeme mít a jak všechny ty srdíčka získat. To vám ještě budu točit videa, ale bohužel z rodinných důvodů mám teď méně času. Ale věrnostní program Oriflame pro všechny, sbírejte srdíčka a užívejte si jich, tak vlastně vám jenom ukážu, za co všechno můžete ty srdíčka získat. Takže mě vydržte. To je trochu strouna. Takže všichni, kdo jsou registrovaní 6 a více katalogů, tak a podají objednávku ve výši 900 korun, získají 100 srdíček. Je to jenom jednou za katalog a získává to vlastně každý, kdo je aktivní. Nováček, který podá první objednávku za 750 korun, to je to, o čem jsem vám říkala, že pokud teď využijete 25% slevy jako nováček, který ještě nikdy nepodal objednávku, tak získáte 100 srdíček. A je to zase jednou za katalog. Pak nováček, který podává další objednávky v minimální výši. To znamená, že už jste třeba v jedničce nebo třeba ve vánočních katalozích udělali objednávku za 755, ale teď, nebo ono by to mělo být, že když jste v jedničce podali objednávku, tak v druhém katalogu, třetím, čtvrtým i pátým, pokud podáte objednávku za 900, tak korun, tak vlastně získáváte 200 bodů. Je to jednou za katalog. Určitě tady jsou za sponzorování srdíčka, určitě tady jsou za sdílení katalogu srdíčka, za založení programu Velosofy máte srdíčka, za to, že si stáhnete aplikaci Oriflame Sharing App, za to získáte 10 srdíček. Jo, za sdílení katalogu 10 srdíček, pokud si prohlédnete e-katalog, někomu ho pošlete, zase máte za to sdílení nebo za to srdíčka. Takže toho určitě využijte, protože si myslím, že se to vyplatí. Já teď v tuhle chvíli mám, abych vám nelhala, kolem asi 1800 srdíček a budu je určitě v tomhle katalogu číslo 2 vybírat. No a my víme, že za první úroveň, tady to vidíme, vyberte si produkty již od 49 korun, což tady máme třeba zázračný kelímek, skvělý produkt na péči o nohy, tady máme za 49, takže si to tady v klidu prohlídněte, co je za první úroveň srdíček a posunu to dál. A máme druhou úroveň srdíček, což je 200 bodů, ta první měla 100, tak zase tady máte produkty od 69 korun, což jsou třeba skvělý balzámy na rty, hodně oblíbený, celou sadu kelímku, který můžete mít za 129 korun. Pak tady máme třetí úroveň, což je 400 srdíček, tak zase tady začínáme od 99 korun. Skvělá emulze na mytí obličeje z Novage, která je fakt velice příjemná a na ty pleti, to je zná diamantový krém za 149 korun, 50 za 129 korun, vůně za sympatickou cenu. Ale na co musím upozornit, a to už jsem dávala do WhatsAppové skupiny, je tento přívěšek, který si myslím, že fakt pofrčí, je v hodnotě 199 korun, je potřeba mít 400 srdíček. A do tohohle přívěšku ten můžete mít na kabelce, kdekoliv, třeba na peněžence, a do toho si uložíte svůj zázračný kelímek, který máte stále po ruce a při sobě, což si myslím, že je skvělé. Mně se tohle ta myšlenka, tenhle nápad moc líbí. Ve čtvrtý úrovni za 600 srdíček máme nějaký elektrospotřebiče, máme tu kapsle novej za 200, myslím si, že skvělá cena. Pak tady máme vlastně produkt, který je vlastně ultrahydratační bostr z řady Preceuticals, který vlastně krásně dodává hydrataci vaší pleti hydrataci, řekla jsem to v obráceně. A za pátou úroveň to je 1000 srdíček, zase tady máme nějakou elektroniku, mimochodem tento hrnec je skvělý, já jsem ho dostala v nějaký soutěži a vařím s ním a je skvělý, že nemusíte nadzvedávat kroutit poklice, on má tady takový mřížky a těma mřížkama ta pára odchází ven. Je to i na indukční plotínku. No a jinak tady máme právě sady Novage, tady je vlastně ta pro tu citlivou pleť, která nebyla znázorněna, že je na ní 40% sleva, ale tady sady můžete mít za 499 korun a já v tomto programu právě využívám zlatou sadu, kterou si pravidelně kupuju, protože se to vyplatí.
Přívěsek s pouzdrem, to už jsem vám ukazovala, takže tady se ho můžete ještě jednou prohlídnout, jak vypadá, jak je skvěle, jak vy svoje vajíčko můžete mít krásně uloženo, mít ho po ruce, nemusí vám běhat někde po kabelce nebo po kapsách. No a co tady máme? Pokud si objednáte novou vůni nebo nový stíny nebo pleťový krém z řady Optimals, tak získáte 50 srdíček navíc. To znamená, že budete mít 100 srdíček za svoji objednávku a k tomu budete mít ještě 50 srdíček za to, že si tam třeba dáte paletu stínu nebo vůni nebo krém. Bonus za nováčka, pokud byste chtěli si rozšiřovat svůj tým a chtěli byste jít cestou k úspěchu, tak tady je skvělá nabídka, že pokud váš nováček objedná minimálně za 750 korun, získáte 300 korun. Pozor, 300 korun se vyplácí minimálně od 2 nováčků, takže když budete mít jednoho, nedostanete 300 korun. Je potřeba mít 2 nové lidi a maximálně do 10 lidí, takže si můžete přijít až na 3000 korun. Takže to je podle mýho pěkná nabídka, mít něco z prodeje, mít něco z toho, že jste na cestě k úspěchu a mít k tomu ještě 3000 za nováčka. A 10 nováčků se 750 korunama, věřte tomu, že už vám udělá krásný body, kde vlastně můžete mít třeba 400-500 korun už něco na předplatbu. Takže toho určitě využijte. No a jenom tak, tohle je standardní nastavení, kde vlastně nováček dříve získával při objednávce, kde když si objednal, měl 15% uvítací slevu a teď má nováček 25%, což se vyplatí. Doprava zdarma zůstává při objednávce za 750 korun. A lídr, aby z toho taky něco měl, že pozval, nebo právě vy, když jste noví a pozvete si k sobě někoho novýho do týmu, tak nejen, že má 25% slevu, ale i teď vy jako lídr, jako ten, kdo ho přived, získáte ještě 300 korun. Takže to si myslím, že se určitě vyplatí, ale začínáme při 2 nováčkách. Když budete mít jednoho nováčka, nezískáte nic. Posuneme se dál, pouze pro brand partnery, takže program Plus, to je právě pro brand partnera, my když nazbíráme s týmem, já musím mít svoji osobní objednávku nějakou a pak něco mi přivedou lidi v týmu jako noví zákazníci, tak vlastně získávám 10% navíc. A věřte mi, že třeba v době Vánoc jsem se přibližovala skoro k 2000 korun, takže to se určitě vyplatí. Akce, školení a konference, takže se podíváme, co firma pro nás chystá. Tohle je Maruška Mandelíková, máte tu na ní kontakt, kdybyste cokoliv potřebovali, ale pokud ji chcete pravidelně vidět, doporučuji se přidat na Facebooku do skupiny Oriflame školení, kde jsou novinkový vysílání, víte dopředu, zhruba 2-3 dny dopředu víte, co bude v novém katalogu, jaký se chystají akce, je tam ohodnocení a tak dále. No a pak tu budeme mít vzdělávání, takže 19.1. už jsme měli, ale dneska je 26.1., což máme jedinečnou šanci, aby jsme se připojili do skupiny Oriflame školení a budeme tam mít odhalte svou zářivou pleť a je to online školení, bývá většinou, tady teď koukám, že je psaný na půl hodiny, takže to se nechá zvládnout, 30 minut si vyhradit na to, abyste se dozvěděli, jak mít krásnou a zářivou pleť. No a pokud chcete vědět, co vás bude čekat v katalogu 3, tak určitě si zaškrtněte do svého diáře, kalendáře 9.2. zas od 18 hodin do 19 právě bude mít tohle vysílání. No a pak tady máme různý setkání, školení, které jsou právě taky pořádané firmou, takže pokud byste se chtěli účastnit, stačí si vybrat, zadáte kód do objednávky, zaškrtnete si datu a vyrazíte do Prahy. Tadyhle je i adresa Oriflame, je to anglická 140/20, Praha 2, jsou to Vinohrady, je to vždycky limitovaný počtem lidí, protože ty prostory jsou malý a cena těchto školení rezervace je 99 korun. Věřte mi, nikdy neodejdete z prázdnou, vždycky si odnesete nějaký menší dárek. No a přísně tajná mise, to je vlastně to, co jsem říkala na začátku, že teďkon budeme mít 31. v sobotu akci, bude v Praze, bude na
andělů s tím, že vlastně tam v obchodním domě budeme mít v kině velkou akci, kde vlastně je to od 11 do 16 hodin. Vidíte tu přihlašovací kód a vidíte vlastně i cenu tohohle setkání, ale neodejdete s prázdnou. V této hodnotě si odnesete dárek, spoustu materiálu, ale co hlavně, a to já vždycky říkám, že na těch akcích je skvělý, že načerpáte tu energii, vlastně Oriflameu, načerpáte tu energii, která tu je. A pak vždycky, my z těch akcí, když jedeme, tak vždycky máme o čem přemýšlet a těšíme se na ně, protože potkáváme spoustu skvělých a úspěšných lidí a je to skvělý od těch lidí čerpat a mít tu inspiraci. Takže já věřím, že se tady dozvíme i to, co nás bude čekat během prvního čtvrt roku v Oriflameu a že se tam dozvíme spoustu skvělých akcí. No a pak tyhle jsou už lidi ocenění za úspěchy, takže to asi můžeme v tuhle chvíli přeskočit. No a tyhle jsou pak nové tituly při cestě k úspěchu. Vidíte, že ty lidi tam jsou, že ty úspěchy mají a že se určitě vyplatí jít cestou k úspěchu v Oriflameu. A pokud byste chtěli vědět, jak na to, určitě mě stačí kontaktovat a ráda vám tuhle cestu povím, ráda vám ji vysvětlím. No a tady už máme produkty, které končí, takže pokud tu máte produkt, který máte rádi a on bude končit, tak toho určitě využijte, ale nebojte se, místo toho budou třeba nový, nebo to byly jenom vánoční nabídky. No a my už jsme tady v závěru, tady máte pár informací jenom o adrese firmy, nebo pokud byste potřebovali něco řešit, tak tady je telefon na WhatsApp, kam můžete chatovat s chatbotem. No, takže pro dnešek je to všechno. Bylo toho hodně, strávili jsme spolu přes 50 minut, ale já věřím, že si tady najdete to svý, co vás zajímá, co chcete. A já se s váma zase budu těšit u dalšího vysílání, kde budeme mít vlastně novinky, akce. No a určitě pro vás chystám, už asi 1-2 videa tam mám nachystaný, jak právě si třeba objednat a právě ty aktuality, co kde najdete a tak dále. Takže mějte se krásně, já vám přeju krásný katalog číslo 2 a budu se s váma zase těšit u dalšího videa. Mějte hezké dny a pokud byste chtěli jet v sobotu se mnou, tak dneska je poslední možnost si objednat právě setkání na sobotu. A doprava je to o tom, že se tam dopravíte sám, ale s tím, že pokud byste chtěli třeba vědět nějaké informace ode mě, kde to je a tak dále, aby jsme se tam spolu sešli, tak určitě tu pro vás jsem a určitě se spolu spojíme. Takže mějte se krásné, přeji vám krásné dny a hlídejte si všechny akce a přidejte se k nám do WhatsAppové skupiny, pokud nejste na Facebooku ve skupině, tak do WhatsAppové skupiny. Napište mi a ráda vás tam přidám. A to už je dneska všechno, mějte se krásně a užívejte těch lednových a únorových dnů. Vaše Lída.